Nächste Station, Raun. Zug hält nur bei Bedarf. Wenn Sie dort aussteigen möchten, drücken Sie bitte jetzt die Haltewunschtaste an einer der Türen. Achten Sie auf die Höhe der Bahnsteigkante. Nächster Halt, Bad Brambach. Příští zastávka, Bad Brambach. Vystupujte prosím vlevo ve směru jízdy. Bitte in Fahrtrichtung links aussteigen. Příští stanice, Plesná. Vlak zastavuje jen na znamení. Pokud tam chcete vystoupit, stiskněte nyní oznamovací tlačítko u některých z dveří. Při vystupování dejte pozor na výšku nástupiště. Nächste Station, Plesná. Zug hält nur bei Bedarf. Wenn Sie dort aussteigen möchten, drücken Sie bitte jetzt die Haltewunschtaste an einer der Türen. Achten Sie auf die Höhe der Bahnsteigkante. Příští zastávka, Vojtanov. Při vystupování dejte pozor na výšku nástupiště. Nächster Halt, Vojtanov. Achten Sie auf die Höhe der Bahnsteigkante. Příští stanice, Žirovice, Seníky. Vlak zastavuje jen na znamení. Pokud tam chcete vystoupit, stiskněte nyní oznamovací tlačítko u některých z dveří. Při vystupování dejte pozor na výšku nástupiště. Nächste Station, Žirovice, Seníky. Zug hält nur bei Bedarf. Wenn Sie dort aussteigen möchten, drücken Sie bitte jetzt die Haltewunschtaste an einer der Türen. Achten Sie auf die Höhe der Bahnsteigkante. Příští zastávka, Františkovy Lázně. Při vystupování dejte pozor na výšku nástupiště. Nächster Halt, Františkovy Lázně. Achten Sie auf die Höhe der Bahnsteigkante. Příští stanice, Františkovy Lázně, Aquaforum. Vlak zastavuje jen na znamení. Pokud tam chcete vystoupit, stiskněte nyní oznamovací tlačítko u některých z dveří. Nächste Station, Františkovy Lázně, Aquaforum. Zug hält nur bei Bedarf. Wenn Sie dort aussteigen möchten, drücken Sie bitte jetzt die Haltewunschtaste an einer der Türen. Příští zastávka, Cheb. Tento vlak tam končí. Loučíme se s vámi a přejeme vám příjemný zbytek dne. Nashledanou. Při vystupování dejte pozor na výšku nástupiště. Nächster Halt, Cheb. Dieser Zug endet dort. Wir verabschieden uns von Ihnen und wünschen noch einen schönen Tag. Bis bald. Achten Sie auf die Höhe der Bahnsteigkante.